V dnešním videu se podíváme na chyby, které jsem jako začátečník dělal a chci na ně upozornit, aby i vy jste se jich vyvarovali. Toto video vzniklo ve spolupráci s firmou Lab. Pokud chcete kvalitní tisk vašich fotografií na kvalitní materiálu, tak vyzkoušejte firmu Lab. Vydržte do konce a dozvíte se, jak získat zajímavou slevu. Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se sám vydal, protože jeden bratr je nemocný a druhý bratr může až zítra, takže dneska jsem tady sám a snažím se najít nějakou zajímavou kompozici. No a je duben 2. dubna a co udalo počasí? Z plus 15, plus 20 to spadlo teďkom na 0, na minus 2 a je opět zima jako blázen. Takže zase rukavice, čepice, všechno, no nevadí. Teďkom tady sněží, tak doufám, že zítra do zítřka trošku nasněží a že s bratrem najdeme nějakou zajímavou lokalitu tady někde na Vizovicku, abychom mohli pěkně vyfotit. Ale dneska jsem se tady dostal na frišták, protože včera jsem tady projížděl autem a trošku mě tady zastavili některé místa, které jsou docela pěkné, docela zajímavé. Tady před sebou mám teď krásné topoly, mám tady před sebou vrby, které mají pěknou žlutou barvu a spoza tím vypadá velice dobře. Tady za sebou mám zase zajímavé kopce, protože tam ono je hodně zatažené a ty kopce tam dělají takové zajímavé vrstvy, protože se tak různě přelínají. Takže přehodím si na teleobjektiv a mám tady dvě fotky, které budu fotit. Takže teďkom se přesuneme trošku na první kompozici, pak na druhou kompozici a pak tady půjdu tou ulicí dál, se i tou cestičkou polní a zkusím najít další kompozici. Takže já doufám, že dneska to vyjde, i když hodně fouká, to počasí není moc dobré. Obloha je trošku dramatičtější, líbí se mi, že tam jsou nějaké zajímavé struktury, takže to dneska by nám mohlo to pomoci, ale tím, že fouká a budu mít teleobjektiv, tak trošku budu muset pracovat s časem, aby se mi to netřáslo, takže mám před sebou hodně velkou výzvu. Takže pojďte se mnou na ty fotky. No tady před sebou první kompozici, kde tam mám, jak jsem říkal, vrby, které už se krásně žloutnou a snažil jsem se ty vrby zarámovat tak, abych neměl žádnou oblohu, aby zatím byl nějaký kopec, který není nějak zajímavý, ale tím, že je tam trošku oparu, tak je to takové světlejší, takže mě to dělá pěkný kontrast mezi těmi stromy, které mám v popředí a tím pozadím, kde tam je vlastně v oparu nějaké ty kopce. Takže je to velice jednoduchá fotka, která je vlastně jenom o těch vrbách, které jsou krásně zbarvené a dělá mi to krásný kontrast mezi popředím a pozadím. To popředí je takové, ty stromy jsou nažloutlé, to pozadí je takové tečkou namodralé, protože tam mám automatické ISO. Uvidíme, jak to potom bude vypadat v počítači, když tam dám vyvážení bílé na zataženo. Takže případně si s tím trošku pohraju, zkusím i jiné druhy vyvážení bílé, tak abych tam našel ten nejlepší kontrast a abych tam měl tu žlutou a tu modrou v tom pozadí. Takže pojďme se podívat blíž na tu kompozici a zkusíme vyfotit nějakou pěknou fotku. Tak omlouvám se, že mám rukavice, ale strašná zima. Jak vidíte, tak tady mám tady ty stromy, oni jsou tři takové pěkné vrby. Tady vidíte, vzadu mám jednu silnici a druhá silnice vede přímo tady pod těmi vrby. Takže doufejme, že když vyfotím tu fotku, takže tam nebudu mít žádné auta. Tady vzadu vidíte, že tady mám kopec, který je pěkně takovém lehkém oparu a hodně fouká, takže i ty koruny stromů, tady těch vrb jsou takové náhle doleva, protože je hodně velký větr. Tady jsem se snažil trošku více separovat, protože tady vidíte, že tady je strom a tady je strom, tak jsem se snažil ten fotoaparát nastavit tak, abych ty stromy tam měl. Možná ještě mě takom napadá, že se posunu s fotoaparátem více doleva a zkusím ty stromy zakrýt, jak by to vypadalo, aby tam vůbec nebyly, aby to nějak netáhlo oči. Ale tím, že
tyhle stromy jsou světlé a tenhle stromy světlí, tak určitě to nebude zas taková hrůza, když to tak nechám, ale jak říkám, musím zkusit i trošku se posunout o metr, o dva doleva a uvidíme, jestli ty stromy vzadu zakryju. Je to velice jednoduchá kompozice, tady vzadu, teda tady dole vidíte, že tady je pole. Nedávám tomu moc prostoru, protože je takové hnědé, nezajímavé. Ještě to období je takové, že to není úplně ideální, ale možná na jaře to bude vypadat lepší. Tady už kdyby byla něco, nějaká zelená, nějaký zelený porost s tou žlutou, tak by to vypadalo dobře. Tady vzadu ještě doufáme, že nám tady taky trošku potom na jaře více vyskočí barvy, tak uvidíme, třeba to bude super fotka i na jaře, ale mně se líbí tady ten kontrast mezi tady tou žlutou a tady tím, dejme tomu, světlým a namodralým pozadím. Je to velice jednoduchá kompozice. Vidíte, že dávám clonu F4, to proto, abych za prvé zvýšil čas, za druhé zaostřil jsem tady na ty stromy, takže tyhle musí být ostré. A to, co je v pozadí, tak chci mít rozmazané. Chci zkusit trošku jinou techniku. Chci, abych tady tohle hlavně měl ostré, aby to vyskočilo oproti tomu pozadí. A tím, že mám clonu F4, tak by to mohlo být hodně, hodně rozmazané. Mám to nastavené na nějakých 200 mm, takže samozřejmě to, co je zatím, tak jsem přitáhnul jsem těm stromům, takže OK, ale určitě je to trošku dál, takže to bude rozmazanější a uvidíme potom, co uděláme v postprocesu. Takže jako vždycky, myslím si, že velice jednoduchá kompozice. Neříkám, že to je úplně perfektní, protože to počasí ani to období není úplně ideální, ale na druhou stranu je to pěkný subjekt, to silný subjekt a myslím si, že s tím pozadím to vypadá dobře. Škoda, že tady není nějaké zajímavé popředí, protože, jak říkám, byl jsem trošku víc vpravo, ale tam už ty kopce vzadu nejsou tak vysoko, takže tam bych měl potom oblohu. A ono by to nevypadalo moc dobře, když bych tam měl strom, teď v půlce by byl horizont, nad tím by byl ještě nějaký, zatím by byl nějaký kopec vzadu a ještě nad tím obloha, která OK je dramatická, ale když to dáme všechno dohromady, tak to prostě bude zavazet, nebude to tak zajímavé. Takhle jsem to pěkně zarámoval tím kopcem a mám tam docela silný subjekt, který vyskakuje. Takhle ještě bych tam zahrnul tu oblohu, takže ta by byla světlejší a ta vrba je světlá, takže, ale to, ta obloha by byla ještě světlejší, takže ono by mi to hodně, hodně rušilo. Takže musíme hledat kompozice, které dávají smysl a které hlavně ten subjekt, který tam máme, tak aby vyskočil. Tak já doufám, že ta fotka vyjde a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Velkou začátečnickou chybou by bylo, kdybych strom, který mám uprostřed, mezi oběma vrbami, tak kdybych ho měl více vpravo nebo vlevo, tedy by stál za jednou nebo druhou vrbou a nedosáhl bych té separace, která je prostě u fotografie důležitá. Samozřejmě mě se ty větve dotýkají opticky jedné nebo druhé vrby, ale tam je důležitý ten kmen, který kdybych měl za jednou nebo druhou vrbou, tak by to nevypadalo dobře a hodně by to rušilo a tu fotku by to zkazilo. Když jsem začínal s fotografií, tak jsem si na to nedával pozor a hodně fotek jsem si takhle zkazil. A musím říct, že tahle fotka, když nebylo světlo, tak dopadla nad očekávání docela dobře. Takže teď jsem se dostal trošku víc tady do toho pole, abych se přiblížil tady k té scéně, protože já mám sice teleobjektiv 210, ale jak jsem byl trošku tady asi, dejme tomu 50 metrů nebo 30 metrů tady přede mnou, tak to nebylo úplně dostatečné, takže jsem musel použít nohy, což je taky velice důležité, to je nejlepší zoomovací nástroj. A přiblížil jsem se trošku tady té scéně, kterou mám tady za sebou, protože vypadá velice
zajímavě. Nechci říct, že barevně je to úplně super, ale aspoň si tady trošku pocvičím oko a využiju nějaké kompoziční techniky, které jsou zajímavé, doufám. Takže že to fotka bude vypadat dobře. Já tady mám trošku dilema, jak říkám, mám sice teleobjektiv 210, ale jsem ještě strašně moc daleko na ten můj teleobjektiv, abych to mohl přiblížit, abych ty kopce, které tam mám za sebou, tam vzadu, abych je úplně separoval, abych je mohl zarámovat, abych to nemusel potom post procesu oříznout na strašně malý obrázek, který prostě samozřejmě mi to může umožnit, ale tím, že zmenším to rozlišení nebo že zazoomuju víc v tom, tak to rozlišení už bude menší a tak fotka nebude tak kvalitní. Takže proto jsem se snažil využít nějakou jinou kompozici. Zkusím do toho dávat nějaké vrstvy, které mi tam pěkně na sebe navazují, které jsou kontrastní a potom tu fotku krásně dotváří. Takže nebudeme zdržovat, pojďme se podívat na tu kompozici, ať se můžeme trošku dostat dál a podívat se, co tady na mě dál čeká. Jak vidíte, tak tady mám před sebou tu scénu, vidíte, že to je hodně ploché, že tady je úplně bez barvy. Chtěl jsem využít tady ty kopce vzadu. Kdybych měl větší teleobjektiv, tak bych si to více zarámoval. Tady ještě potom další kopec tady vzadu, který mi tady dělá takové zajímavé vrstvy, takové pěkné vlnky, ale ten teleobjektiv není zas tak úplně velký, takže mě to úplně nepřiblíží, abych se mohl třeba zaměřit na tuto část nebo na tuto část a tak dále. Takže jsem se snažil přijít s nějakou zajímavou kompozicí a vidíte, že tady před sebou mám tady dole v popředí, mám tady pole s tady zelenou nějakou travinou, potom zatím mám hnědé pole. A tady potom ty kopce, které jsou takové šedé. Takže možná nechci říkat teďkom, ale možná toho přehodím do černobíle a nechám tam různé vrstvy těch částí a možná to bude vypadat mnohem lepší než takhle barevně, kde ty barvy jsou nezajímavé. Mám teleobjektiv, mám to skoro, asi myslím, že to mám na 200 mm. Tady jsem se snažil dát i nějaké stromy do toho popředí. Tenhle strom se mi líbí, tady ty křovina, tady ty stromy, koruny stromů se mi moc nelíbí. Zaprvé nejsou moc vysoko a vypadá to jako keře a je to tam docela nezajímavé. Tady ještě, co mě tady trápí, možná, že se posunu víc doprava nebo doleva, tak tady je vzadu barák za tím stromem, takže ono to vypadá hodně amatérsky teďkom, že mi tam zapadá ten barák do toho stromu. Takže možná tím, že se posunu doleva doprava, tak najdu lepší kompozici, abych tady mohl mít zapojené tady ty pěkné vrstvy vzadu, abych tam mohl mít i tady to popředí a pozadí, ale hlavně, aby tam mohl mít lepší stromy, nebo tak, aby mi zaprvé ty stromy nezasahovaly do nějakých baráků, které jsou vzadu, a abych tam neměl takové nějaké keře. No, jsou to koruny stromů, ale vypadá to jako keře, takové hnusné košťata. Co se týče zaostření, tak jsem zaostřil tady na ten barák vzadu. Mám clonu F11, takže krásně mám zaostřené od popředí až po pozadí, protože, jak říkám, mám to na 210 mm, ale od sebe je to asi tak, ode mě je to asi tak kilometr a půl tady ty stromy, takže tím, že jsem zaostřil tady na ten barák vzadu, tak mám zaostřený ten strom a měl by být zaostřený i ten zadek. No, tady kompozice je trošku komplikovanější s tím, že nemůžu použít víc ten teleobjektiv, ale myslím si, že to má to potenciál, jenom potřebu ještě se, tak jsem si podíval na ten monitor teď vzadu, nebo na ten displej vzadu, tak vidím, že tam jsou nedostatky, takže musím se pohýbnout doleva doprava a když to udělám, tak doufám, že najdu nějakou zajímavou kompozici, která, nebo využiju tu kompozici, kterou mám, jenom prostě tam
do toho nedám takové ty začátečnické chyby, které prostě dělá každý, které vidíte, že dělám i já, ale už si to začínám uvědomovat a začínám se dívat, abych hodně separoval ty subjekty, aby ta fotka byla zajímavější, protože takhle, když to mám ten barák za tím stromem, tak to nevypadá dobře a je to takové hodně amatérské, takže hodně se zaměřit na separaci těch jednotlivých subjektů a dát do toho jednoduchost. Tak já teď tady budu chvilku se šoupat, tak abych našel tu nejlepší kompozici a pokud ta fotka vyjde, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Já jsem zastánce toho, že fotky by se měly tisknout. A pokud chcete kvalitní tisk na kvalitním materiálu, ať už se jedná o tisk fotek na papír, do fotoalb, na plátno, do fotokalendáře a dalších fotoproduktů, tak vyzkoušejte firmu Lab. A pokud k tomu všemu chcete získat slevu, klikněte na odkaz popisu tohoto videa a při objednání jakéhokoliv produktu použijte slevový kód MARTIN10 a získáte 10% slevu. Tak už mi tady nezbývá moc času, už se budu muset chvilku vracet domů. Tím posunem času se nám zase zkrátil čas, kdy tady můžu fotit, ale to nevadí, ono se to vytříbí. Teď jsem tady po dlouhém chození a hledání nějaké kompozice, protože to je velice těžké tady v tom světle, žádné vlastně světlo pořádně není, je to všechno zamračené, slunko nedohlednu vůbec, nevidím, takže dneska na světlo se nezaměřuju vůbec, protože to nemá smysl, zaměřuji se spíše na kompozici. Teď tady mám před sebou zajímavou, nevím, jestli bude ideální, protože když se tak na ní dívám, tak se mi tam líbí linie, které mi tam vedou krásně přes celý ten obraz, ale na druhou stranu mám tady po pravé straně kopce, které mě tam trošku převažují doprava. Takže opět možná budu tady chodit doleva doprava o nějaké metry doprava doleva, abych měl trošku vyváženější kompozici. Ale na druhou stranu zase se mi tady líbí, protože tady mám ve popředí docela dominantní a zajímavý strom, který začíná už taky trošku zelenat, už tam má takovou nějakou zelenou barvu v těch větvích, takže ten se mi velice líbí, je takový pěkně rozvětvený, ty kmeny jsou takové dominantní, takové zajímavé, dělá to pěknou strukturu a předtím s dominantním stromem je tam takový stromek, který má hnědé listy, takže to docela pěkně dotváří tu krajinu, tak je to tady zelené, protože tady stojím tady v zeleném poli, takže je to tady tak pěkně zelené všechno kolem. Vypadá to velice zajímavě s tím, že tady mám nějakou tady po pravé straně mi teče nějaký potůček, který mi dá vlastně celou tu linii. Tady vlevo v popředí mám tam nějaké klasy, které jsou taky velice zajímavé, které mi tam taky dotváří, trošku dostávám do ní to popředí a vede mi tam ta linie krásně po celém tom obraze. Stále mám teleobjektiv, teď to mám na nějakých 95 mm, jsem trošku dál, abych tam dostal, protože kdybych byl blíž, tak ta linie by nebyla tak dobře vidět, takže jsem si proto nasadil teleobjektiv, abych to všechno trošku přitáhl, aby ta linie tam byla krásně vidět po celé té délce té fotografie. Vzadu mám tam nějaké baráky, které tam možná trošku budou rušit.
snažil jsem se to zakomponovat tak, aby ty baráky tam byly co nejmíň. Budu možná muset v postprocesu trošku retušovat, ale to se nedá nic dělat. A myslím si, že tam mám i nějaký sloup s drátem, takže to budu taky muset retušovat. Po levé straně tam jsou srnky, tam se pasou srnky, ale do kompozice jsem je nějak nedostal. Možná, že tam budou. Uvidíme. Teď na tom displeji to je velice, velice maličké, takže nejde to úplně vidět, ale byl bych rád, kdyby tam byli, protože vypadají velice pěkně, rostomilé tady běželi kolem mě, jsem je trošku tady vyrušil, ale odeběhli o pár metrů dál, o pár desítek metrů dál a tam se zase pasou, takže doufám, že jsem je nevyrušil moc. Já doufám, že tahle kompozice vyjde, protože to vypadá velice, velice pěkně. I když, jak říkám, to světlo úplně nehraje do karet, ale myslím si, že kompozičně to vypadá velice zajímavě. Ještě by to chtělo něco dominantnějšího na té levé straně. Mám tam docela hodně prostoru na té obloze, která není vůbec zajímavá, jsou tam žádné struktury, je to takové ploché, nemoc zajímavé, takže já tu fotku potom budu muset oříznout 16:9, takže takové falešné panorama, abych tam měl trošku méně té oblohy a abych tam neponechal spíš tu spodní část. Uvidíme, jestli to vyjde. Samozřejmě z dnešního dne asi ty fotky nebudou úplně ideální, ale to vůbec nevadí, protože jsem rád, že jsem tady dneska přišel, protože tady jsou docela zajímavé místa, jsou tady zajímavé stromy. Jsem zvědavý, jak to tady bude vypadat potom na jaře, až se to tady všechno zazelená a budeme mít tady nějaké zajímavé barvy. Doufám, že i nějaké pěkné kontrasty, protože to bude to, na co se chci letos zaměřit. Na světlo a na kontrasty. A k tomu si budeme muset popovídat zase někdy příště, protože to je speciální technika, kterou bych vám chtěl taky povědět v nějakých dalších videích. No ale pro dnešek už se budu loučit, protože, jak říkám, už čas nadešel, takže pokud ta fotka vyjde, tak se na ní můžeme podívat hned poté, co se s vámi rozloučím. Takže mějte se moc pěkně, já se na vás zase budu těšit příští týden. Doufám, že s jedním nebo s druhým bratrem, možná i syn můj teďkom včera projevil zájem, že by chtěl se mnou jít, takže možná, že s ním, ale pro dnešek mějte se moc pěkně. Čau. Abych se vyhnul další začátečnické chybě, tak jsem se hodně zaměřil na dominantní strom, který mám v popředí, po pravé straně. A aby nezasahoval nebo nepřesahoval žádným způsobem hranu toho kopce, aby nezasahovaly ty větve do oblohy, ale aby to bylo krásně zarámované tím kopcem a pěkně postavené. Řada začátečníků dělá chybu tu, že buď částečně přesáhnou tady hranu toho kopce, který je v pozadí, a nedej bože, ta koruna stromu končí přímo v té hraně toho kopce, což tu fotku úplně zkazí a nevypadá to dobře. Já myslím, že i když ta obloha u téhle fotky není úplně perfektní, tak ta fotka vypadá dobře. A moc se mi tam líbí srnky, které se tam pasou po levé straně.